Čau lidi, já vás vítám u nového videa a jak už jste se dneska mohli přečíst, tak dneska je to, jak já jsem se připravoval na přijímačky. Vlastně napadlo mě to z důvodu toho, že zanedlouho se blíží přijímačky, přesněji řečeno příští týden ve středu, což je 12. dubna. Vím, že většina z vás to čeká, tak jsem se rozhodl, že vám o tom něco povykládám. Vlastně jak já jsem se připravoval na přijímačky, jak to tam chodí a vlastně jaký jsem já z toho měl pocity. Právě teď můžete vedle mě vidět didaktický test. Vlastně je to test, kde křížkujete nebo počítáte, záleží co děláte za předmět, což je matika a čeština se dělá většinou. Je to udělaný tak, že za každý test je 50 bodů, což je celkově 100, plus ještě nějakých 30 bodů za to, že vlastně se účastnili na nějakých soutěžích, což vám musí potvrdit škola, plus ještě nějaký body za průměr, což je nějakých 150 celkově. Já nevím, jak to mám popsat, prostě já, když jsem se připravoval na přijímačky 2-3 týdny před přijímačkama, když jsem to viděl poprvé, tak jsem si nemohl říct, na mě padl ten studený pot a říkám, jo, teď to bude těžké, jak jsem to dělal každý den, tady ten test, vlastně jsem si zkoušel, mám i učebnici někde. Tady někde mám ještě učebnici z toho, jak jsem se na ně připravoval, což vám taky dost pomůže. Je tam taky matika a čeština a pro některý je tam i vlastně všeobecné zkoušení nebo odborný předmět, prostě všechno dohromady, ale fakt musím říct, že vás to dobře připraví i ta knížka na to. Takže tady 3 týdny jsem vlastně s tím pracoval, po tom učení na mě padnul takový ten strach, že jo, jako já jsem byl připravený na to, že vlastně to bude jako leh ten druhý den, co jsem tam přišel, tak říkám, jo, to nějak dám. No já jsem tam přišel, teď jsem se normálně zeptal, jako v jaké učebně jsem, i když jsem to věděl, chtěl jsem to vědět přesněji, tak vlastně jsem došel do té učebny, sedl jsem si, po pár minutách to začalo. Vlastně přišel první profesor nebo kantor, to je jedno, začal si nás postupně volat, aby jsme si šli proto, kde dostaneme, pak nám řekl nějaké věci, co děláme, že to nesmíme psát vedle těch okýnek třeba, nebo vedle toho prostě, že když to budeme chtít škrtnout, třeba křížek, tak to máme vybarvit a tak dále. To jsme byli seznámeni, jak to probíhá a pak započala hodina. Jako první jsem měl češtinu. Čeština, jo, dobrý, ale když jsem dělal ten výsledek, mě to dost překvapilo. Pak byla pauza, což je takový 20 plus minus 20 minut a začala matika. Takže jo, zase jsme dělali tady to, jakože že jsme nám chodili, předali jsme si to. Pak vlastně nám zase vysvětlila ty pravidla a řekla, ať se do toho pustím. Že já jsem asi nevěděl 20% z toho testu, těch příkladů před to bylo dost těžké. Musím říct, že jako tak těžký příklady jsem nikdy neviděl. Třeba tam byl příklad a to byl graf, procenta do toho bylo ještě rovnice, takže ono se to tak blbě hrozně počítalo. Takže 20% vlastně z té matiky jsem nestihl. Potom to vlastně skončí, vy se rozloučíte s tím učitelem, zbalíte se a odcházíte. Jenom musím říct, že on vám, ten profesor, kantor, vám řekne, abyste si vypnuli telefony a neměli jste v kapse, protože jen pak v průběhu té hodiny ten profesor vlastně prochází kolem studentů, aby zjistil, jestli se tam nepodvádí a ty mobily musíte mít daný v tašce a tašky budou odložený někde na hromadě. Takže to by bylo asi tak, jak to probíhá a k tomu i jak já jsem se připravoval. Musím říct, že když jsem viděl ty výsledky, tak mě to dost překvapilo, protože jak jsem řekl, tak na češtinu jsem většinou levej než na matiku, tohle mě fakt překvapilo. Došel jsem se podívat na ty výsledky, jak jsem dopadl. Z matiky jsem měl 16,5 bodů a z češtiny jsem měl 32 bodů, 50, nějaká půlka to byla, jo, takže 50 bodů ze 100. Jako byl jsem dost překvapený, já jsem se hlásil ještě na tu grafickou, na kterou jsem teď bez přijímaček. Letos se dělají úplně na všech vlastně přijímačky. Já myslím, že jsem vám řekl všechno, já doufám, že jsem vám dost poradil, jak to probíhá. Jenom vlastně v té pauze 20-minutové se nezapomeňte najíst, protože vlastně jak jste nervózní hrozně, tak vlastně, že jste nervózní a tak vlastně
pak začínáte mít hlad, žízeň a tak dále. Nedějte to, co já, takže jakože nejíte ani nepijete. Jak jsem byl nervózní a neměl jsem chuť fakt na nic, tak si to dejte a věřte. Ještě jedna věc. K tomu didaktickému testu se nezapomeňte vzít víc propisek jako černých a černých. Nesmí se používat červená. To je asi tak vše, co bych vám řekl. Já doufám, že se vám to povede, držím vám palce. A pokud se vám video líbilo, tak určitě nezapomeňte hodit like, budu určitě za to moc rád. Napište komentář, co se vám líbilo, nelíbilo. Mějte na odebírat, pokud chcete další videa ode mě. Čau!